Dobrý den, vítám vás tady u natočeného videa, vymalováno za rok, kecám, vidíte to za rok, za rok 2021 taky, za listopad. Měla jsem vylosovaných 10 malovánek, z toho jsem 9 vyplnila, protože ta jedna, to byl skleněný trůn a do toho se mi teda fakt nechtělo, takže tam jsem neudělala ani jeden obrázek. Takže jenom, abyste byli v obraze. Mám tady top zlatou knihu relaxačních omalovánek z topu. A tady mám, bych tady byla taky v obraze trochu. Tak. Tady mám jeden obrázek. Nevím, jestli vás ještě trošku přiblížím, no to je špatně vidět. Tak, tak. Já jak s tím neumím zacházet se vším, tak to je hrozný se mnou. Tak. Tady máme Castle Art Supplies a vodové barvy na pozadí. Takže to je první obrázek. Další. Tady máme takovýhle balón. Tenhle ten měsíc, nebo minulý měsíc, jsem měla pastelky Castle Art Supplies. Tenhle měsíc to bude asi úplně něco jiného. Nevím co, asi to bude takový mix všeho. Takže tadyhle si je křída na pozadí. Castle Art pastelky a gelovky, někde takhle měly být, nevím, někde jsou, ale vůbec se to neblejská. Tady máme poslední. Posledníček z této zlaté knihy, taky Castle Art Supplies a Magic. Magic bude na stromy určitě. A bílá gelovka. A to bude všechno. To je zlatá kniha. Dáme ji na stranu. Další, co mám, a mám hotovou omalovánku, na který natočím asi zítra video, ale ten teďkonc teda tady dáme ty, co jsem vybarvila. Takže tady je jeden, tady ani nemám napsáno, čím to je, ale je to Castle Art Supplies, jako obvykle. Nic jiného jsem sem nedávala. A to bude všechno? To byl poslední obrázek? Ještě se podívám, nejsem si úplně jistá, asi jo. Tak jo, tak to byl poslední obrázek a mám pocit, že tuhle tu jsem ani neměla vylosovanou. To jsem jenom chtěla dodělat, abych měla dodělanou omalovánku. Takže omalovánka je hotová, půjde do poličky. Ale nejdřív vám na ní natočím vymalováno. Komplet vymalovaný. Tak, pak tady mám takovýhle mandalky. Takový dětský mandalky, antistresový. Tady je jedna. A je to Castle Art Supplies. Jo, takhle svítitka, oni nejsou vůbec vidět, ale tak, abych navodila trošku vánoční atmosféry, ne? Nic moc. Takže Castle Art Supplies. Další je tady, a to jsou pastelové astry. To jsem si říkala, že je vyzkouším na tyhle mandalce. Takže jsou tady takhle daný. Třetí glitrový gelovky. Mělo by se to blejskat.
Trošku, jo, trošku se to blejská někde. Jsem musela přesunout stůl k oknu, aby to vůbec bylo vidět. Takže to jsou mandaly. Další, co mám, nová Rita. A to máme takhle. Tenhle ten obrázek, ten se mi teda moc nezadařil, tady jsem si to trošku pokaňkala s tím pozadím, jakoby tmou. No, tak dobře. Prostě, když se nevede, tak se nevede. Jeden obrázek a je to Castle Art a suchý křídy takhle na pozadí. Myslím, že tam byly i pastelky do toho, pak jsem to zamazávala suchýma křídama. Tady máme další obrázek a ten není Castlama, ale je Faber-Castell Black Edition. Ty jsem si objednala, je jich asi 36, nebo kolik, abych nekecala. Takže to je s nima. A bílá gelovka tady. Tak, nějak okolo. A poslední, co tady máme, tak je to Castle Art. Takováhle lampa s cedulkama. Další tady máme Fire East, až dám nahoru, abyste to trošku viděli. Tak. Tady máme také tři. Ku podivu, vůbec nevím kde. Takže musíte vydržet chvilku, já to tady někde pohledám. Tak, ještě to je takový divný. Tak. No, takže to je první obrázek. Castle Art a křída na pozadí. Já jsem právě si říkala, že když maluju tyhle ty omalovánky vylosované, takže to budu malovat po třech obrázcích, protože kdybych to malovala po jednom, tak bych to malovala ještě 5 let, takže když to budu malovat po třech. Ale tenhle ten měsíc je zase úplně jinak. Tak uvidíme. Tak. Takže křída na pozadí, Castle Art, pastelky. Další tady máme, jinak to jsou pěkný obrázky. Akorát já jsem si teda musela vybrat trošku jednodušší, byla jsem v nějakém skluzu. Tak, tady máme další. A je to ty Black Edition Faber-Castell. Docela se mi líbí, docela jako to vypadá dobře. Jsou takový docela i sytý barvy. Tak to je další obrázek z této knížky. A třetí obrázek je tady zprava. Vlevo to je tak, jak by to mělo být. A je to, pozadí jsou křídy a Castle Art Supplies taky. Mám to trošku přivejš. Další omalovánka. A je to Vintage Fairies Coloring Book. Doufám, že jsem to přečetla dobře. Jestli ne, tak se omlouvám. Pak tady mám
50 podzimních miniatur. Tam byly nějaké výzvy, takže jsem to spojila, ale nevím, jestli jsem je měla vylosovaný nebo neměla. To si už nespomínám. Musela bych se podívat. Tohle to není ono, ale nevím, jestli jste to viděli nebo neviděli. Já vám to tady nechám, protože tady mám záložku. Možná, že jste to neviděli, ale je to z října. Z říjnovýho vymalováno, takže tady je Brutfuner, pozadí, Stadler, pastelky. Stadler design. To je jedna. Druhá už je v listopadu. Druhý obrázek. To je to samé dveře. Magicama, Castle Arts Please a zlatý pitpen. Ten je tady na klice, tady někde na té svíčce. A další. Nějaký nepři. Skočila. Jo. Ten je taky teda 26.10. Asi jsem nedávala. A když jo, tak se omlouvám, protože tady mám záložku. Já je většinou hned vytahuju. A jsou to mapetky a bílá poska. Ježičci. Pak tady máme čistě takový letní, táborový, Castle Arts Please, Mondelusky, a to je asi všechno. Myslím, že ty Mondelusky ani nebyly rozmitý. To bylo 50 podzimních miniatur. Jsou tady za chvilku asi 100. Country Charm. Máme tady jeden obrázek. Ještě ho mám takový nějaký ušmudlaný. A jsou to Castle Arts Please. Nic jiného tady na tom nenajdete. Další obrázek. A se omlouvám, že to tady takhle musím hledat, ale no asi jinak by mi to nešlo. Tak, tady máme další obrázek a je to Castle Art a glitrová gelovka. A to bylo někde, jo, tadyhle na tom nádpise. Kástlici už mě dodělávají, ale ještě se mi je nechce kupovat, ještě prostě s nima to chci nějak dodělat, abych... Tak a tady je poslední, třetí obrázek z této omalovánky. A je to taky Castle Arts Please. Omlouvám se. Tak a je to Country Shine. Další máme myšky. Myšky, myšky.
Tady máme takovýhle domečky, já vám je takhle otočím. No to trošku bude zavazat, ale snad to nevadí. To jsou mondelusky a castle art, takže mondelusky jsou na podklad a pak je to přejetý castle art. Tady máme jednu myšku švadlenku nebo krejčího. A to jsou polychromosky. To jsem si na to vytáhla, říkám, tak je vytáhnu a tě provětrám, takže to je takhle polychromoskama. A do třetice. Taková ulitka. Tak. A jsou to mondelusky nerozmitý. Takže celý to je jenom mondeluskama bez rozmití. Nevypadá to ani špatně teda. Co já jsem si to chtěla vyzkoušet, tak jsem si to vyzkoušela. Tak a to je Nice Little Town 4. Další, co tady máme, a nebudu tady nic říkat k tomu, protože bych to tady popletla nějak. Takže tuto omalovánku. Damita Victoria. Tady jeden. Takto. Castle Art. Pozadí akvarel, dětská a gelovky. Nevím, jak bych vám to mohla dát blíž. Další. Také castle art a bílá gelovka. Trošku nevydařený ty perly tady, no. Stane se. A ještě jeden bych tady měla mít někde, nebo neměla. Pokouknu. Takže bych měla jenom dvě. Ne, ještě jedna se tady schovala. Holka. Tady. Tady, tady. A to je taky castle art. A bílá gelovka. Ale ten obličej, mám pocit, že to je pastelkama Lickfast. Tady. Nemám to vůbec napsaný, ale určitě to bude tak. Takže to je Damita Victoria. No a pak tady už máme podle čísel a mozaiky. Takže tady máme mozaiky. To jdu po pořádku, takže tady žádná nic moc hit paráda nebude. Tak, tady mám castle art pastelkama. Tady mám, podívám se, jo, tak to jsou fixy. A tadyhle to jsou taky fixy. A to je poslední. Mozaiky.
Máme tady Mermaids. Podle čísel. A teď to tady taky budu trochu hledat. Maličko. Tady máme jednu. To jsou fixy, to je taková rychlovka. Další fixy. Ježiši, pardon, jsem vám tady s vámi teď teda takhle se to. Tak. A další. A to jsou, to je dělaný pastelkama. A nevím, jakýma, ale je to dělaný pastelkama. Takže to takový. Mermaids. Pak tady mám paterny podle čísel. To vůbec ani nevím, jestli jsem udělala tři. Aha. Tak tady máme jednu. Pastelky Muppet. A to je všechno. Ještě se podívám. Tak jo, tak. Tak tady to je všechno. Dále. Vymalovánky podle čísel. To bych chtěla příští rok dokončit, tak snad se mi to povede. Tady máme. Myslím, že tři. Tady je jedna. Takhle přikryju, aby se vám to moc netal. Tak. Tady to jsou různé pastelky. Taky podle čísel. Takže to je jako jí. Člověk nemusí přemýšlet. Tak. Tady máme další. Taky různé pastelky. Tady máme další a tam to už mám na prosinec. Takový lístečky. Tak a pak mám tady pixlový omalovánky. To nevím, jak tam se mám nasunout, tak já vám najdu obrázek. Tady je jenom jeden. A to tenhle ten slon. Takhle. A ten je různýma fixama takovýma, těma zbytkovejma, co mám doma. Pár už jsem jich vyházela, takže. A to je všecko z mých omalovánek za měsíc listopad. A protože se blíží prosinec, nebo už se přiblížil, už je tady nějakých pár dnů, tak nebudu dávat podle čísel, ale vybrala jsem si hlavně s prosincovou tématikou, takže tenhle ten měsíc to bude takový vánoční, tak bych to řekla. Takže prosincová vánoční tématika. Trošku jsem se do toho zamotala. Takže si dáme tyhle ty Christmas mandalis. Ty jsou takový docela pěkný. Malý, nezaberou moc času. Takže to jsou jedny na prosinec.
Pak tam mám knížku, do které jsem ani neudělala čárku 12 do tuctu. A zjistila jsem, že tady je taky prosinec. Krásný omalovánky. Že to je tady podle měsíců, takže si dáme prosinec na konci a pak pojedeme od ledna. Takže tady je jedna prosincová, druhá prosincová, to je teď aktuální, aspoň u mě. A třetí prosincová. A čtvrtá prosincová. To je spíš už asi na nový rok. Tady šampaňský s skleničkama. Takže to si dáme tyhle ty, 12 do tuctu od Vlaďky. Další, co tady mám? Country Christmas. Tu všechny znáte, tu nebudu listovat, mám tady pár obrázků hotových. Takže od loňska, od předloňska, myslím, nebo od loňska. Od letoška i od loňska, takhle. Tak. Takže si z toho vybereme něco. Pak tady mám tuto ještě zimní. A ještě dvě, a ty jsem si sem nepřinesla. To jsou mandaly. A takže já si je sem ještě donesu. Takže tuhle to, ale vydržte chvilku, hned jsem zpátky. Jsem tady. Já je natáčím v patře, tak jsem proto musela jít dolů. Takže tohle je další zimní omalovánka. Pak tady máme 50 zimních mandal. Taky krásná omalovánka od Kamélie. Takhle z pár tady taky mám vybarvených. A zimní miniatury. A to jsou všechny omalovánky zimní, co já mám. Do kterých se teda teďkon spustím. Pak jsem si teda vytáhla, ještě jsem si koupila. Myslím, že to mám v nákupech. Tyhle ty mandaly. Takovou oddychovku, že si dám. Mám to tady trošku. Se mi to špatně listuje. Takže tyhle ty mandaly, to jsou takový, no prostě mandaly. No a Imagimorphy, protože bych ji chtěla dodělat. Mám tam ještě asi, abych nekecala, 11, 12 dvou stran. Takže bych ji chtěla dodělat, takže jsem si ji vzala taky. A už se mi docela po ní stejskalo. Jinak toho tady mám docela vymalovanýho dost. Už akorát teda pak, já jsem šla postupně. Takže mi vlastně zbývají akorát tyhle ty zadní. Tady ten. Peříčka.
to. Ještě něco tady myslím, že mám. To je od doby, kdy jsem malovala na přeskáčku. Tadyhle to městečko. Tadyhle ty. Ten tygr. A myslím, že ještě jedno tady je. Jo, tak ještě asi dvě. Tadyhle ty potvory. A tak to je víc. Tadyhle ještě jedna. Tyhle ty dva. Tyhle ty vzducholodě. A tyhle ty. A to je všecko vlastně. Takže na tyhle ty se chystám teď konc. Nevím, jestli to mám udělat podle Andrejky Lučanský. No, uvidíme. Tak. A já vám děkuju za zhlédnutí. Dávejte lajky a budu se těšit na měsíc leden za vymalováno za prosinec. Přeji vám krásný den a hezký celý víkend a celý prosinec. Ať se vám všecko daří, co chcete, hodně dárečků, hodně lásky. Naschledanou.